Zdravím se, Šovrejka, a dneska tady Šovrejko z Minecraftu. Dneska tady máme další díl z mapy Monsters from the Ice a evidentně je to asi už poslední díl, protože já jsem to tady minule ukončil, kde tady jsme udělali ten poslední generátor a mám takový blbej dojem, že evidentně tamhle asi bude finální boss battle s nějakým obřím monstrem, který já tady celou dobu honilo prostě celou tu část, v podstatě když jsme tady měli dodělat ten generátor. Takže jsem na to hodně zvědavej, jak to v podstatě bude vypadat, jak ten boss battle bude vůbec takový vypadat a co se v podstatě stane potom, až to teďko jako všechno uděláme. Určitě se tam odemknou nějaký další věci, protože no, je tam toho docela dost na odemčení, jednoduše. Ještě jen koukám, že tady momentálně jsme asi něco neotevřeli. Čužte na to, vidíte to. Můžu to třeba zničit. Hej, tady to třeba vůbec otevřít nemůžu. Ale je tam nějaká místnost, do které bych teda jako měl asi jako mít možnost jít, ale je to divný. Dobrý, tak jdeme teda dovnitř, co tím samozřejmě, pokud se vám bude rýko líbit, nezapomeňte hodit like, jak to vždycky znáte, pokud tady bude třeba 800 likeů jako vždycky, bude to paráda a myslím si, že proto ten finální souboj si to asi ta těch 800 likeů zaslouží, takže jdeme se o to vrnout. Jdeme dovnitř. Já to věděl. Noha, je to si nějak srandu, ne? OK. Tak to je pěkně nechutný, ty kráso. A je to tady, lidi. Je to tady. Takže jo, jdeme do toho střílet. Počkej, já musím střílet do něčeho jiného. Protože já musím... Jasně. Lidi... Jo. Jo, just destroy it, jasně. OK, o, je, želvy, dobře, takže, OK, všimněte si, že on má na sobě takové věci, žlutý, který musím teda evidentně vždycky zničit, když on vyleze, když mu je na něm zničím, tak se mi asi bude nějaká další pasáž, že musím jít někam dál, jo, evidentně asi jo, dobře, ale ještě předtím, než půjdeme teda nahoru, tak já se mu kouknu sem, co se tady sakra jako ukázalo. Dobře, tohle je taková ta klasika, tyhle ty parchanty, já tady hned všechny zmátím. Ale to jsou hnusný zvuky, ty kráso. To jsou sakramentský hnusný zvuky, tady už těla nic není. Co ty želvy, můžu je zabít? Dobrý, želvy dokážu zabít. Já bych se akorát upgradenul, teda repairnul armor a jdeme na to, ty kráso. Jdeme pokračovat dál, protože ta příšera se objevila zároveň teda tamhle, koukám. Nebo slyším spíš. Je to tady, jo, je tam, je tam. Musím teda vždycky trefit nějaký ty její žlutý věci na ní a potom ji můžeme zabít, nebo potom má v podstatě zaleze a můžeme pokračovat dál jednoduše, takže hele, no teďko ona zalezla zrovna, takže teďko jí trefovat ani nemusím, protože vlastně na ní vždycky resetne. Takže hele, teď ty zombáky já zabiju. Pojďte, pojďte hoši, hoši, pojďte šup, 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 paráda. Já se v rychlosti kouknu, nejsou tady žádný věci, které bych si třeba mohl sebrat. Který bych si potom třeba mohl vylepšit armor, že jo. Dobrý, zničili jsme to. A evidentně asi můžeme jít dál, tak to by se nám mělo odevřít, takže ještě nemůžem. Ježíš, má se tyhle ty parchanky, pojď sem. Nice. Po co, že teďko vyleze tady, yes, je to tady. OK, pojď, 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 trv se do toho. Ještě jedno. Je to dole, dobrý. A teď tohoto jak hořím, to není moc dobrý, ty kráso. Už se to otevřelo? Jo, otevřelo se to, tak můžeme jít dál. To je ta hudba, ne? Ta hustá. Perfekt, jak boss battle z nějaký hry, ty kráso. Dobře, máme tady třetí pokračování, třetí mapu, nebo třetí část týhletí mapy, spíš bych měl říct. Dohaj, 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 já třeba hořet. No není moc dobrý, protože tady jsou tyhle ty velký cápci. A ty mě budou dávat jak nic, ty kráso. Ty mě budou dávat jak nic. Takže počkej, já musím jít dál rychle. Budeme se asi vyhýlovat. Vyhýluj se, pojď dolů. Vyhýluj si armor, díky moc. A vrát se zpátky asi, to vidím, ty krásky, to jsou hnusný zvuky. To jsou fakt šíleně hnusný zvuky, úplně. Fakt jak nějaký bazilšek. Nebo já nevím. Jdeme teda zpátky. Problém je mi to, že momentálně teda jako mám málo těch, mám málo hápek, tak to je docela jako problém, ale tak snad armor přežije, hej. Kdybych tohle jsem porazil, tak pojď. Tref se. Ještě jeden.
Yes, dostal jsem ho, paráda. Dáme toho nahoře dostanem. Aby po mně nemohl střílet, tady tohle taky. Ještě. Dobroš, to jsou všichni, podle mě ještě tady by se měl objevit. Yes, dobrý, jeden ještě a ještě jeden. Mám to. Chcete mi říct, že tohoto je konec? What? OK, lidi, tohle je ta příšera, kterou jsme zabili. Má se tady úplně celá takhle hodila do klubíčka, hustý. No dobrý, tak my jsme porazili tu příšeru. A teďko se tady začíná všechno ničit. Díky tomu, což je dost divný, ty kráso. Všechno tady teďko jde do hajzlu. OK. Wow, voda ze zhora. To je hustý, jak se začíná ničit, ne? Ten led se začíná rozstávat zároveň, jenom díky tomu, že jsem jí zabil tu příšeru, ty krásy, jo. To je hodně hustý, dobře, dostal jsem se sem. Dobře, něco mám momentálně flipnout, nějaký switch. Jinak pro info, nevím, proč třeba toto nemůžu znižit, když mám normálně ten, tohoto mám, ne? To je zvláštní, no, nevadí. Switch, OK, activate seal. To se zavře. Ty krásu, aha. To bylo jen tak tak. Hustý. What? Track and confound these technologies. Just come back to the facility, okay? Right. What else? Oh yes, over. To je fakt tak, že? Dobře, musíme se teda zpátky vrátit do toho zařízení, jenže teda momentálně nevím jak. Jo, tady tudy, jasně. Jinak teda bylo dost hustý, jak to tam bylo úplně jen tak, že jsme se tam cudu jako dostali a hned ta voda, jak to tam celý zatopila, to bylo fakt mega hustý. Fakt mega hustý to bylo hustý. Oh, okej, okay. Dobrý, hele, tady otevřeme teda dveře. A jsme venku. Paráda. Takže v podstatě jenom to zařízení, kde jsme byli my, bylo zatopený. Zajímavý. Okej. Okay. Snow speeder spawner, jasně. Mohli bys tady teda samozřejmě vlézt do toho speederu a jedeme teda zpátky do toho zařízení, jo. Jsem jako celkem zvědavý, co se v podstatě teďko bude dít. Jestli se teďko všechno jako otevře, nebo jako jak. Ale vůbec jako nevím, a tím, že jsme zapnuli všechny generátory, tak by tam něco mělo být, ty kráso, jo. Takže rozhodně se těším na to, co se sakra jako bude dít teďko. Okej. Okay. Nevím, jako jestli jedu správně, protože teďko jsem jaksi jako sjel z cesty, takže je to docela jako na prd, tak já pojedu asi tady tudy, protože vůbec nevím, kudy mám jet. OK, dobrý, pojď tudy, a cajk, dobře, tak teďko tam dojdi jenom, v klidu, v pohodě, dobrý, už jsem tady a jdeme krásně dolů. Jdeme hezky, za Sašou půjdem, nice. To vypadá jako voda. Bylo docela zvláštní. OK, jsem tady. Yay, you made it back! We were so worried. All the generators are back online and we managed to seal the breach. So the facility isn't lost at all. Yes, yes, well done. We've achieved all that we've came for. The methane energy extractor is working splendidly. But large amounts of methane was released into the atmosphere. Soon the ice caps will melt because of raised global temperatures. Global biolife will change drastically, and the flooding of the world won't be great. But look on the bright side. I just found out about a new aqua park renaissance fair. The streets of Venice. Marvelous stuff. Anyway, thanks for your help here. We couldn't have done it without you. Especially the business with the, Yeti. There's a spleef rink that is now powered if you feel like hanging around.
a good bit of fun, but I've got to get busy. There's never little work for a scientist to do. Thank you. Yes, yes. Thank you. Okay. Dobře. Dodělali jsme mapu. Okay, nečekal jsem, že bych to už jako... We're done now. You... Co? I mean, you... When we said thank you, I was kind of expecting you to... go. Jo, jakože prý mám odejít, just, jo. You know, go and... do the things you do on a... on a normal day. You know, we said the thank you thing, and then, you know, and now... now that this is just... this is weird. Jo, je to fakt divný, no. Yeah, just... go! Go away! Jo, prej mám prostě odejít na féra, mi tady říká Alan. Hajzla jeden. Okej, okay, ale dobře, dotělali jsme teda hru. Ale jenom se chci kouknout, co teda ještě v podstatě tady teda je, že bychom mohli jakoby dělat dál. Že si kouknu třeba, jestli náhodou nejsou nějaký jako jaký to... po konci té mapy nějaký věci, víte co, jak to mám na mysli, jakože se mi třeba něco odemkne nebo takhle, když jsme aktivovali teda všechny ty generátory. Prej tady teda nějaký ten ice ring, teda říkali. Hlavně bych byl, jsem celkem zvědavý, jestli teda se mi, toho se mi nenaplní, ty krásu, takže neuvidím poslední dva armory, děláte si ze mě legraci. No, když já jsem ve v podstatě ani nepotřeboval, jo, protože já jsem to dal i bez toho, jo. Takže, jo, asi tak, je, teď to nemůžu ani odevřít, protože jsem z druhé strany, no, nevadí. Podíváme se na ten ice ring, nebo co to tam říkali, takže já to jsem celkem zvědavý, co to ještě jako je. A jako to je asi všechno z této mapy, bohužel, no. Celkem jako zklamání, že ještě jako se myslím, že něco ještě jako bude. Hele, archivy nějaký. Počkej, co to tady je, nějaký archivy. Collectible itemy tady máme, jasně. Tady mám třeba nějaký collectible itemy, co jsem třeba sebral, co jsem nesebral. Tady taky nějaký knížky, ty kráso. A někde ty stvůry jsou třeba k vidění, nebo nejsou? Rewardy, tady můžete získat. Počkej, oh! Počkej. Rewardy, který si můžu sebrat. Tady dobře, nemůžu. Check achievements. Jo, achievementy nějaký jsem teda neudělal, dobře. Což teda jako vůbec nevadí. To jsou ty audiology, jasný. Jsem slyšel jako tu příšeru, ty krásu, kde jsou ty příšery? Mě bych se chtěl třeba ve finále kouknout na ty příšery, které jsme teda viděli, nebo který jsme právě zabili, jdeme tomu, v podstatě. Počkej, jsme mohli asi jít tady tudy. O což tady tudy je, ale Spleef Ring, jasně, tak to je Spleef, prostě klasika. Kde si můžete třeba zahrát se svýma kámošema. Tato mapa byla dělaná na mulťák, takže... v podstatě můžete tady si zahrát se svýma kámošima prostě, ale víte co, já mám kamarády, takže já nemůžu. Ne, sranda. Ale tohleto, ok, ale furt teda nevím, kde by měly být ty příšery, což je teda fakt dost na prd. Chtěl jsem se aspoň na ně podívat, co je tady tohoto místo, dobře, tady máme dokonce nějaký item další jsem sebral. Dobře. S tím jsem ani nepočítal, hele, Echoving, Excavation anebo Restricted, Tak to jsou ty wingy, do kterých jsme prostě celkově šli, no. OK, no, tak hol, co se dá dělat, lidi? Já myslím, že bychom to tady teda asi mohli ukončit, bohužel, co se dá dělat. Dost se budu těšit, až vyjde nějaký další díl, tohle si můžu třeba sundat. Dost se těším, až vyjde nějaký další díl zase od Nox Crew, tady z tohohle světa, protože minule Monsters from the Deep bylo parádní. Tohleto Monsters from the Ice bylo fakt luxusní. Mně se ty mapy prostě líbějí. Neustále se mi to líbí a je to fakt paráda. Takže asi tak, my se uvidíme až příště, dají nějaký další mapy a prostě znáte to, jo. Uvidíme se, mějte se zatím. Čus.